Už 21. sraz hodonínského X-chatu se konal v kavárně Domu kultury v Hodoníně. Zúčastnili se ho desítky mladých lidí, kteří se spolu znají především prostřednictvím počítače. Mladí lidé chatují, protože občas nemají co dělat, protože nemají s kým chodit ven. A přišla jsem, protože tady mám spoustu přátel, s kterými chci pokecat a seznámit se s novými lidmi. Hodonínská stránka byla na chatu zprovozněna v roce 2000 a první sraz chatařů se konal o 2 roky později. Od té doby probíhají srazy sice nepravidelně, ale za to celkem často. Program je volný, jednak lidé můžou si zahrát piškvorky, můžou se hrát fotbálek, nějaké soutěže tady máme na tomto sraze, protože je na 20. už, tak jsme chtěli udělat nějaké zpestření, tak je tady tombola, hlavní cenou je zájezd do Itálie pro 2 osoby. Hodonínský X-chat navštíví každý večer kolem 80 lidí. Celkem je zde evidováno 400 návštěvníků, evidence však není povinná. Většinou se jedná o mládež od 15 do 18 let, ale připojit se samozřejmě mohou i dospělí. Škála toho, o čem se bavíme, je velmi pestrá. Jednak je to běžné příběhy ze života, nebo prostě přijdu ráno na X-chat, připojím se někdy 2 hodin. Zeptají se mě, jak jsem se měl, napíšu, měl jsem se dobře, právě dal jsem si třeba rohlík s máslem, jo, tak někdo na to zareaguje, no, tak řekne, já jsem měl třeba rohlík s marmeládou, jo, ať se bavíme o úplných kravinách, nebo o některých vážnějších věcech, jako občas vypukne nějaká hádka, prostě taková virtuální komunita. Pokud se chcete k chatu sami připojit, můžete ho najít na adrese www.xchat.cz, kde objevíte hodonínskou místnost. Hodonínský X-chat má i své vlastní webové stránky, a to na adrese www.xhodonin.net.